Tohle jsou Xiaomi Redmi Buds 8 Lite. Novinky od Xiaomi, které jsou momentálně jedny z nejprodávanějších bezdrátových sluchátek v Česku, a to za méně než 500 korun. Je dobrý nápad koupit si tak levné sluchátka? Proč se tolik prodávají? V tomto videu si odpovíme nejen na tyto otázky, ale například i na výdrž sluchátek, ANC a taky můj osobní názor po několika dnech používání. Vítám vás u recenze Xiaomi Redmi Buds 8 Lite. Já jsem je teda koupil za 449 korun, odkaz na ně budete mít v popisu videa, no ale pojďme si je už teda konečně otevřít a zjistit, co vše je v balení. V balení se teda nachází krabička se sluchátky, 2 sady náhradních špuntů, menší a větší, a návod, kdyby byl náhodou potřeba. Krabička není zrovna jedna z těch nejmenších, ale stále má velmi přijatelné rozměry a sluchátka společně s krabičkou na první doteky působí velmi dobře na tak nízkou cenu. Určitě doporučuji si stáhnout aplikaci Xiaomi Earbuds, což je aplikace právě pro Xiaomi sluchátka, kde si můžete nastavit plno věcí. Sluchátka už teda máme připojené, tak si pojďme ukázat, co všechno si můžeme nastavit. Nahoře vidíme, na kolik procent jsou nabité sluchátka a krabička. Dále tady máme 3 možnosti režimů: transparentní, potlačení hluku, anebo bez jakéhokoliv tlumení. Dále si tady můžete nastavit i gesta, tedy různé přepínání, snižování hlasitosti a podobně. Máte už tady nějaké předvolené, ale můžete si to různě přizpůsobit. Dále taky zvukové efekty, jestli chcete zesílit hlasitost, zvýraznit basy, je to na vás. No a nezapomeňte si vyzvednout až 3 měsíce Spotify Premium zdarma. Mě to teda nabízelo jenom 2, možná protože už Spotify mám zaregistrováno. Každopádně získat Spotify Premium zdarma, proč ne? Co se týče výdrže sluchátek, tak výrobce uvádí nějakých 8 hodin výdrže čistě sluchátek a dalších 36 hodin při dobíjení v té krabičce. No, bral bych to s rezervou. Já sám jsem sice ještě ani po několika dnech sluchátka nenabíjel, ale asi to nebude těch celých 36 hodin. Jinak sluchátka se klasicky dobíjí přes USB-C konektor, jako teď už snad všechno. Co mě spíš zaujalo, takže za 10 minut si můžete nabít sluchátka na až 2 hodiny poslechu hudby. Takhle nějak zní mikrofony ze sluchátek při třeba nějakém telefonování nebo něčem podobném. Jo, mikrofony nic moc, ale to se tak nějak i dalo čekat. No já už sluchátka používám několik dní a musím říct, že za cenu pod 500 korun jsou naprosto skvělé. Zvuk z nich je velmi dobrý, ANC taky funguje lépe, než bych čekal. Pokud bych to měl znázornit, tak by to bylo asi takhle. Tak jak mě teďkom slyšíte, tak je to bez ANC. No a takhle nějak by to asi bylo s ANC. Já právě ANC využíval hodně. Sluchátka dobře sedí v uchu, za mě za tu cenu úplně super.